Zdravím všechny házenkářské fanoušky. Po delší odmlce a vlastně poprvé v nové sezóně 23-24 je tady váš oblíbený handballcast, a to u příležitosti startu kvalifikace Euro 2024 žen, které se ve Zlíně ve středu ve 14:00 utkají s Finskem. Následně potom čeká utkání na portugalské palubovce. V té skupině mají ještě silné Nizozemsko. A o tom, jak vůbec ten start vnímají, co očekávají, a i s přihlédnutím k prosincovému mistrovství světa, tak to všechno mě bude zajímat a budu se na to ptát české brankářské jedničky, opory, mistryně loňského ročníku České ligy, skvělé brankářky Petry Kudláčkové. Zdravím tě, Petro, ahoj. Ahoj, Jirko, ahoj všem. Tak v první řadě mě samozřejmě lidsky zajímá, vzhledem k tomu, že už to bude půl rok, co jste se vlastně naposledy sešli jako kompletní reprezentace, tak jak se vlastně těší na ten sraz, na tu atmosféru, než se dostaneme k samotným zápasům, tak jak se jako tým těšíte, že se zase uvidíte? My se těšíme po každý, takže určitě se všichni těšíme. Teď, jak to je už půl roku, tak je to dlouhá doba a jsme natěšený už na sebe, na změnu zase toho prostředí a na to, jak vkročíme do nové represezóny. Jak je to vlastně, já vím, že se znáte, že máte na co navazovat, přece jenom ale takováhle pauza i s tvými zkušenostmi, jako co očekáváš třeba herně, nebo jakým způsobem myslíš, že se to zase bude po té nějaké přestávce dávat dohromady, protože vždycky tohleto v těch reprezentačních cyklech bývá tak jako trošičku nekompromisně přísné, že samozřejmě tam nějaká kontinuita přestane a zase se musíte trošičku dát dohromady. Tak vždycky si musíme připomenout asi herní kombinace, takový ten základ, ale jinak neočekávám, že by to byl nějak extra problém. Víme, co hrajeme, víme, co chceme hrát a jenom na to navázat prostě po půl roce. Myslím si, že pár tréninků tomu osvěžení nějak se bude muset věnovat, ale žádný zásadní problém v tom úplně nevidím. Tak Finsko-Portugalsko, herně, když se člověk dívá na ty týmy, na jejich nějakou výsledkovou minulost, tak rozhodně nepatří mezi evropskou špičku. Na druhou stranu je takovým znakem jako současné házené, že ta kvalita se zkrátka zvyšuje i u těch týmů, které dřív nebyly tak nějak jako zásadně dobré. I na mátku třeba ty Švýcarky, když přijde nějaký trenér, přinese nějaký koncept, tak už to může znamenat určitý posun. Finsko je samozřejmě jako, řekněme, severský region, severská házená tam má, i když ve Finsku je tak jako silné kořeny, ale může si člověk říct, že tam určitě nějaká kvalita je. Nebyli na žádném velkém turnaji, na druhou stranu, na rozjezd kvalifikace asi ideální soupeř. Tak jak je hodnotíš, co jsi o nich už zjistila a co ten zápas podle tebe nabídne a přinese, jaký jako typově bude? Já bych s tím asi byla opatrná, hlavně s těma Portugalkama, protože ta házená se vážně hrozně srovnává. S finskou házenou osobně zkušenost vůbec nemám, ale už jsem kousek zápasu viděla a určitě to nechce podcenit. Jsou draví, vypadají, že jsou dost mladí ty hráčky a budou hladoví. A to, že nebyli na žádným velkým šampionátu, to je zase jenom voda na tu jejich hladovost a na to, jak budou hrozně chtít, takže musíme být určitě opatrný, ale myslím si, že kvalitou zkušenost bychom to měli zvládnout ten zápas. No a Portugalky, tam čekáš, co samozřejmě hlavně portugalská mužská házená udělala ohromný krok dopředu v posledních letech, ale jak to vlastně vypadá u žen? Tam bych byla opatrná. Já si myslím, že není to tak velký progres jako u těch mužů Portugalců, ale ty Portugalky jsou výborně individuálně vybavený, jsou rychlí, hrajou taky různě v evropských týmech, nejenom v portugalských soutěži, takže byla bych opatrná a určitě to nebude tak jednoduchý. Navíc jedeme do Portugalska, takže kdo ví, co nás tam čeká. No. A když jenom jako trošičku se posuneme dál, tak v tom únorovém kvalifikačním okně vás vlastně čeká dvojzápas s tím největším favoritem téhleté skupiny, s Nizozemkami. Jak si třeba ráda, že nepřichází teď v té rané fázi, ale jako v tom prostředku, že vlastně budete mít doma venku hned za sebou? Tak asi je to výhoda i směrem k tomu, že nás v prosinci čeká šampionát a jít do takhle dvou těžkých zápasů před šampionátem. Asi by to byla na jednu stranu dobrá prověrka, na druhou stranu asi pro to, co chceme i směrem k tomu šampionátu trénovat, cvičit, jak se na to připravit, tak ty dva jakože jednodušší zápasy budou asi výhodou.
Chci se dostat k nominaci, nebo takhle, rád bych začal změnou ve vašem realizačním týmu, kterou si včera podle mě, ano, včera to bylo, se házenkářský fanoušci mohli dozvědět. A speciálně tebe se na to chci zeptat, protože Dan Čurda je od nové sezony tvým trenérem ve Slávii a teď nově tedy i asistentem u národního týmu u Benta Dála. Co přináší a jakou z toho zrovna ty máš radost, že Dan Čurda bude novým elementem, který se bude snažit pracovat s vámi v reprezentaci? Tak zatím, co mám zkušenost s Danem Čurdou, tak přináší obrovskou energii, obrovské nadšení, hlavně profesionalitu a trošku zase jiný pohled na tu házenou, možná je to i tím dlouhým působením v mužské složce. Ale já jsem ráda, já si myslím, že Dan je výborný trenér a že jsou si s realizačním týmem kolem Benta Dála podobný ve smýšlení, v tom, jak házenou chtějí pojímat, v tom, jak jsou oba nároční. Takže myslím si, že to bude skvěle fungovat a dost tomhle tomu věřím na tom rozhodnutí. Já se jenom dovolím takovou odbočku pro posluchače. Já jsem Dana lanařil samozřejmě na rozhovor taky, ale naše časové možnosti se v tomhletom okně bohužel nespojily. Dan dneska cestuje na zápas a já pak už nemám o víkendu volno, tak abych ho dokázal nalákat na natáčení. Ale slibuju, že jakmile se spojíme dál, protože samozřejmě s Danem řešíme i ty reprezentační handballkásty, tak se ho na to budu ptát taky. Co se týká Benta Dála, jak s vámi komunikoval? Jakým způsobem se s vámi spojoval, připravoval předtím, než vy vlastně budete mít sraz v pondělí? Mám takový pocit, je to pravda. Natáčíme v sobotu ráno, já jsem ještě ani nestídal, Petra taky ne, takže jako nalačnost natáčíme, to jsme ještě taky nedělali. Takže jak Ben Dál, zkrátka, jak se na ně těšíš, jakou práci s váma vlastně na tu chvíli odvedl, co s vámi je? Tak já z pozice brankařky to mám trošku asi jinak, protože my nejvíc komunikujeme s Martinem Galeou jako brankařským specialistou. Jinak trenér Dál zjišťoval zdravotní stav, jak jsme na tom zdravotně, hlavně asi, jestli jsme všichni schopní na ten sraz přijet. Jinak předpokládám, že ty, co měli nějaký problém, tak to s nima řešil nějak dál, ale ty, co potvrdili pozvánku, tak úplně asi zatím nic zvláštního, nechá se to asi až na pondělí všechno. Bude se hrát ve Zlíně, jak ty to tam máš ráda? Tam samozřejmě, já už jsem tam pár zápasů zažil, vždycky bývá plná hala, jako moravská skvělá atmosféra, tak těšíš se na to i z tohohle pohledu? Těším. Jako takhle ligu tam nejezdím ráda hrát. Vždycky, hlavně v zimě, je tam dost zima. Ale pár zápasů takhle s nároďákem už jsem tam hrála a vždycky to bylo super. Lidi tam přišli, byl kraval, takže doufám, že to ve středu bude úplně to samý. Co se týká nominace, nechybíš tam ty, jakož jedna z opor, i Markéta Jeřábková. Zároveň se tam objevuje několik hráček, které čeká možná i premiéra. Ať už je to Patrice Vizurová, Anna Jestřípková, Klára Kubálková a tak dále. Jak je vlastně podle tebe dobré, že ať už z různých důvodů, ale že vlastně tyhle hráčky už v nějakém kvalifikačním okně, že to není žádný přátelák, vlastně dostanou možnost vůbec poznat tu atmosféru a vědět, o čem ta reprezentace je, že to, já neříkám, že to má být, jak se říká, rebuild, ale že to postupné začleňování jako úplných novicek je v podstatě zaběhu už takhle v kvalifikaci celkem jako běžnou věcí, i za Jana Vašného to takhle bylo. Jaký na to máš vlastně názor, že ty holky tu možnost vlastně dostanou to poznat? Já samozřejmě jsem s tím úplně v pohodě, myslím si, že je to potřeba. Ten tým už tak je celkem mladý, ale mít určitě možnosti i z řad těch úplných, jak si řekl, novicek nebo těch prostě méně zkušených je vždycky jenom dobře a myslím si, že každá z nás, ať už co máme něco odehráno a i ty, co ještě čekají na start, máme ve svých rukách a když ukáže, že tam patří, že ty zápasy prostě jsou v jejich silách a může je odehrát, tak určitě prostor dostane. Jak na to koukáš s ohledem na to mistrovství světa? Máš ho hodně v hlavě, protože těch zápasů zase tolik jako možnost mít nebudete odehrát, takže i tahle kvalifikace byť začíná jako něco nového a cyklus Euro 2024, tak pořád se asi musíme dívat do prosince, který je blíž a na který se budete chtít připravit co nejlíp, že jo? Jo, je to tak, no, ale mistrovství zatím ještě úplně tak, že bych to nějak prožívala, zatím ne. Prostě kvalifikace
Je fajn, že je to před tím mistrovstvím, že to bude ostrá prověrka, ne nějaký dohodnutý přátelák a že do toho fakt budeme muset jít. Podržte. A na mistrovství bude čas se soustředit, až zvládneme ty dva zápasy a dobře vstoupíme do kvalifikace. Máš ty nějaký osobní cíl pro ty zápasy, jakože když si řekne like, házenkářský fanoušek, prostě vidím Finsko, Portugalsko, potřebuju 4 body a nic jiného neberu, tak jak to máš třeba v sobě nastavený ty v tom okně? Mám to tak, no. Já No. chci 4 body a dobrý vstup a osobně samozřejmě asi předvíst co nejlepší výkon, když se na mě dostane řada a být připravená na cokoliv, no. Jako vlastně... Ale teď v podstatě ty reprezentační zápasy třeba i pro tebe osobně znamená i to, že to musíš řešit ve své práci. Ty jako po svém návratu ze zahraničí jsi člověk jako pracující, tak kolik máš vlastně ještě jako dovolený a takhle do konce roku? No tak aktuálně mám 40 hodin, což 4 týdny do konce roku úplně nekoresponduje. Takže tomhle je to problém, jinak musím to samozřejmě řešit neplaceným volnem, ale to je asi jediný problém, co jako řeším, protože v práci mě podporují, ve všemi vycházejí vstříc a v tomhle jsem narazila opravdu na jackpot, co se týče pracovní stránky, takže dá se to ještě furt, no. Hlavně to mistrovství světa budeš asi pryč další dobu, že jo? No, tam je to takový, tam už se to moc nelíbilo, ale jako... Červenou jsem nedostala, naopak spíš, no tak jeď, my to nějak zařídíme si tady a bude to v pohodě, takže velký díky tam, no. Co vlastně pro tebe ta reprezentace znamená? Teď myslím tím vším, co to představuje, nejenom samozřejmě jako reprezentace země jako takový, ale ten level házený, na kterým jste a i ten tým, který se v podstatě nějakým způsobem dává dohromady, který vypadá velice, já když jsem viděl ten zápas se Švýcarskem, tu odvetu nebo oba dva ty zápasy, tak to vypadalo jako, že samozřejmě i po té trenérské změně to dostává nějaký nový impuls, nějaký moderní střih herní, řekněme. Tak jak to vnímáš po téhle stránce? Jak tě to baví? Jak ti to třeba nabilo? No úplně stejně jako ty a nabilo mě to úplně neuvěřitelně, protože jinak bych se na to přesně i s tou prací a s tím vytížením kolem asi už trošku vyprdla, ne, to si dělám srandu, protože reprezentace je něco asi, o čem sní každá malá házenkářka a zároveň pro mě je to něco, co se neodmítá a navíc, teď, když to vypadá, že to směřuje správným směrem, máme za sebou vlastně pod novým trenérem první sezónu a už je tam ta změna patrná, tak si myslím, že když se bude věřit tomu procesu a tomu vedení, že se opravdu můžeme posunout ještě mnohem výš, než aktuálně jsme. Vlastně podobné slova měla hned po Švýcarkách Markéta Jeřábková, se kterou jsme dělali poslední handballcast, takhle reprezentační. Takže dá se říct, že vy jako holky něco takového vnímáte tak nějak jako kolektivně, jako tým, že jste si řekli, tyjo, hele, tady se to zajímavě vytváří. Já myslím, že určitě, že to všichni cítíme a i ten zápas proti Švýcarsku v té odvětě nám ten jasný signál, že to vážně jde správným směrem, když to sedne a když se dělá, co se má. Takže. A svou roli vlastně teď vnímáš, jak jsi samozřejmě jedna z těch jako zkušenějších hráček, máš už taky něco odchytáno za sebou, teď navíc tý branky většinou. Já jsem nedávno viděl video z mistrovství světa, kdy v posledních vteřinách na tebe nějak mířila taková nebezpečná střela a ty jsi tam a to, jak tě jako vnímám jako takovou jako klidnou sílu na hřišti, tak si tam velice jako odplic vynadala v obraně a spoluhráčkám. Jak vlastně jako působíš? Ty snažíš se být ta jako, když je potřeba, tak už teda to jako nějak seřvu? A nebo jsem tady nějaká, jak to říct, snažím se tady vytvářet vlastně dobrou atmosféru, snažím se pro ty nový hráčky být nějakým průvodcem a tak dále. Jak bys vlastně popsala tu svou roli, jak ji jako vnímáš a cítíš? Já jsem jenom překvapená, že mě vnímáš jako klidnou teda, to úplně si nemyslím, že... Jak bylo to občas, chápeš, jako z té tribuny vypadá jinak, než to pak zní o té lavičky, no. No. Já řvu, no, asi by ti to řekl každej, ale je to asi tím, že holek přede mnou je 6, můžou si nějakým způsobem pomoct a já už jsem tam sama a já, vedle mě není nikdo, kdo mě podpoří, kdo mi pomůže a už jenom vlastně hasím jako poslední tam nějaký problém, nějakou chybu
Takže jako se řvu, ale je to spíš tím, že prostě vedle sebe už úplně nikoho nemám a jsem ta poslední, no. Jinak, já nevím, asi jsem jako nejzkušenější na tom brankářském postu, asi určitě v současné chvíli. To je tak asi jako jediný. Už na před svým prvním mistrovstvím, že bude moje role jakákoliv, tak ji vezmu a budu připravena tomu týmu dát to maximum, co se po mně bude chtít, a s tím jdu vlastně do každého srazu, a jestli budu první, druhá, třetí náhradnice, tak to tak prostě je a něco s tím budu muset udělat. No. Já vím, ale tohle vlastně, to, co říkáš, je v týmovém sportu někdy, nebo o to se spousta trenérů snaží pro své svěřence do tohle dostat, jakože vlastně uvědomit si tu roli a jsou s ní komfortní v jakýkoliv situaci, ať jakákoliv vlastně, že tohle možná i vypovídá o tom, jak teda konkrétně ty osobně, ale jak zároveň jako v té reprezentaci jste nastavený na tu společnou práci, že jako vám celkem to, když to bude fungovat a bude to fajn pro všechny, tak já to jako beru. Jo, a já si myslím, že to je základ, že to tak prostě musí být, a asi ne každý tak nastavený, ale on si k tomu dojde, a tím, že jsem si prošla vlastně, já jsem byla i dvojka v nároďáku, takže vím, jaký to je, nová role by to pro mě nebyla, být třetí už teda trošku, jo, a to úplně nevím, jestli bych s tím byla tak v míru, jak tady teď machruju. Ale nevím, já to tak mám už jako v klubu, už mi není 20 let. Hrát chci chytat, vadí mi, když nechytám, ale spíš se zamýšlím nad tím, proč zrovna nechytám a co je špatně a že asi je potřeba něco změnit teda. Když budu pokračovat s tou písničkou, už ti není ani 25, ale to není předmětem samozřejmě tohodle podcastu. Petro, chytáš výborně, dovedla si Slávy k titulu a z reprezentací jste na mistrovství světa, tak já vám budu přát, ať i ten vstup do té eurokvalifikace vyjde. Ještě poslední věc, kdybys měla promluvit fanouškům na závěr, proč stojí za to dojet do Zlína a vidět váš zápas s Finskem, na co je zveš, co jim slibuješ, tak nějaký tvůj vzkaz pro ně. Tak do Zlína vás zvu na skvělou házenou, na rychlou. Popereme se o dva body, je to začátek nový reprezentační sezóny a určitě vás budeme potřebovat, takže vaše podpora bude skvělá a přijďte nás podpořit do Zlína. Já slibuju, že přijedu, budu fandit s mikrofonem a poženu diváky tak, aby vás podporovali ke vstupní výhře, která je vždycky důležitá. A co si budeme povídat, vlastně v tomhletom cyklu nebo v tom rytmu kvalifikace, který vlastně už neměný poměrně dlouho, tak ty domácí zápasy jsou prostě potřeba vyhrávat. Zvlášť proti soupeřům, který nejsou, já nevím, Norsko, Nizozemsko a tak dále. Tak já doufám, že to vyjde, budu vám taky držet palce. Jo? Díky. Dobrá, tak to byla v našem sobotním raním předsnídaňovém handballcastu Petra Kudláčková. Petro, jdi se najíst, moc krát díky a budu držet celému týmu palce, ať se vám podaří celé to první okno Finsko-Portugalsko. Jo, Jirko, díky a mějte se všichni. Mějte se a my se s dalším handballcastem zase samozřejmě přihlásíme. Sledujte sítě České házené. Ahoj.